Mladý Rugisi, řekni prosím něco. Tak ne. Proč nemluvíš? Zmutnu mikrofon, nebo co tam blbneš? No. No, už mluvíš. Ještě jednou promluv. Ještě neslyším. WTF! Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer, dobře, tak jo. Já strašně bojím, jak to dopadne, protože... Promiň, já jsem profesionál skákat do řeči, sorry. Protože budou lidi vsadit, jsem znuděný bez tak. O, tak si kuplí zátko. Dobře, pomáhá jo, máš s tím zkušenosti. No tak lízání je fajn, ne? Jako, Ježíši Kriste, jakože... Ukážeš mi, jak se ten kuň zvedá? Zvedni ho. Jo. Oh, můj bože. No. Já to udělám, ona, počkej. Tak můj pomalý kuň se zvedne. No, no, moc se mu do toho nechce. No, jakože tak jako hodně dlouho se rozmyslí, jakože tak okej, okay. A můj kuňčej. Mlaťa, mlaťa! A koukej, a bez držení. Okej, já to taky... No, jo. Tak. Nejhorší je, že mě kolikrát lidi si myslejí o mně, že mě je třeba 15, 14 mi lidi píšou. Já jsem prostě zaseknutá, mě když bylo 13, 12, tak mi lidi psali, že se chovám tak na 15, na 14. Teď mi je 17 a lidi mi říkají, že se chovám tak na 14, na 15. What do you mean, bro? Já bych řekl, že se chováš úplně normálně na svůj věk, jakoby. Tak trošku jsem retardit, ale tak... No, trošku. A few moments later. Ok, ale obrácho, takže, pačky, pojďme si vyjasnit určitý podmínky, za jakých budeme natáčet, jo? Hele, o zlato, já chápu, že nechceš vyzradit náš vztah tady na internetu, jo? A tomu jako rozumím plně. Ale jako, musíme se sklidnit trošku. Jo, já to chápu. Ty vypadáš jak totální podpantoflak. Rock is the podpantoflak. Kdo to uvede? Jo, tak jo. Tak jo, nádech. Počkej, to nebyl nádech, to byl... Promasíruju oči. A ty mluvíš očima, nebo co? A půjdem na to. Proč vždycky nejtěžší na tom videu je ten pozdrav? Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme Star Stable kupovačku společně... s Rogisem. Takhle vypadá, jak kdyby jsi tady byl prostě, že jsem si tě zaplatila, že tady vůbec nechceš bejt. Ježí, znova. A to je pravda. Co? Jsi mě zaplatila. Kámo, to jsme si domluvili, že to neřekneme v tom videu, kámo, to má být tajemství mezi náma. Hochu, kámo, to je v té smlouvě. Jo, aha, dobře. Ježišmarja. Tak znova. Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme kopovačku, to víš, jo, to nakopru asi kopat. Za chvilku. Budeme se tady kopat. Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme další kopovačku a je to se speciálním hostem jménem pan Rukis. Dobrý den. We did it, boys! Konečně spolu točíme. Jo, za první a za druhý jsme zvládli pozdrav. No, to je taky pravda, no. No nic, takže dneska budeme kupovat nový koníky. Já jsem je neviděla a jsou to tinkeři, jestli se nepletu. No to se nepleteš, ano, jsou to tinkeři. A děkuji, přidávám slovo panu Rukisovi. A co, ne, počkej. Takže tady máme prvního, jo, ty ráda slézáš vždycky z koní. Aha. Díváš se na ně. Takže slezeme. On má očko, jedno modrý a jedno hnědý. Ano. Ano, ano, můj komentář. On zvedá nožku. Je si úsiky. Je, to je krásný, to jsme nečekali. On se usmívá.
Štefan se usmívá. Tak teď na mě hodil takovej zlej pohled, jak kdyby mě chtěl zabít, že jsem to teď řekla. Ale fakt, on má takový zlej pohled, jakože já tě asi jebnu. No aha, dobře. Tak to nebude asi dobrý favorit. Okej, tohle kůň se mi nelíbí. Nekouká se na mě moc vesele. Ne, jakoby je pěkný, ale já mám strašně moc bílejch nebo černých koní, mi připadá. No, já ani moc ne. A já už mám asi jako vybraného, no. Toho šedivýho já vím. Nemusíš to tajit. Ach jo. Tak jdem. Dobře, Veledale to by tam mělo být. Ano, ano. Počkej, a oni jsou jenom tři? Ano, jsou jenom tři. A já že, to je ale pěkný nový Tinker, tento kůň. Ano, že nenádherný. To asi nebude ono, že? Asi ne. Tenhle je hrozně roztomiloučko, ježišky. Jú, šňufík. Uhni. Počkej. Bo, ta holka mi, no, ne, po, no, dobrý, já si jdem do ignor, tak. Hně, on má, oh, proč má jenom hnědý oči? Že jo, mohli dát nějaké speciální. Uf, jo. Koda. Ani se ta barva líbí nejvíc a má pěkný zadek. Jo, no. Taký majestátní. A ten flíček. Mně se hrozně líbí, jak se zlepšili v těch flíčkách. Víš, že tady ten flek není jenom také jako, že flek jako flek, ale že to je prostě ombre s bílou, víš jak. To se mi líbí. Tak určitě, tak ten se mi asi líbí nejvíc zatím. Škoda akorát těch očí, ale tak se přežije. Má pěkný zadek, to je dobrý. Jo, jo. Prosím, já chci nasednout na svýho koně. Děkuji, dobrý. Počkej, ta hra mě nemá ráda. Ona prostě proti mně. A poslední. No, toho si určitě Rogis nekoupí, nebojte. Ne, toho nechci, ten je hnusný. Že? Taky si myslím, to stínování tvoj. Prostě. Ach. To je kamo, a vy ty f? No, on má na půl hnědé a na půl modré oko. No tak to je radioaktivní kůň, to pryč, to nebudu mít koně z Černobylu, to háj, tady nebudu jako. Ne, já nechci chytit něco, nějakou ebolu. Budu pryč. Je jakože pěkný, akorát já jak mám toho šedivýho Andala, tak nevím, nevím, no jestli chci jít úplně jako do něj. On je podobný tomu poníkovi jednomu. No. Ten takový, nevím, jestli co pamatuješ, to má srdíčka, kdyby na to. Už vím, jo, ten jo. Je cute. A hodně je mu podobný právě. To oko je jakože fest pěkný. Hmm. To je jako fakt zajímavé. Co já nemůžu komentovat. Ne, ono všechno, co řekneš, ní tak strašně ironicky, jak kdyby si to vůbec nechtěl natáčet. Zadek má jako dobrý, ale já prostě, já tolik grošáky nemusím, no já se dím, že jsem si koupila toho šedivýho Andala upřímně, ale teď se mi mega líbí. Já půjdu asi do toho flekáče. Jo. To zrská. O, ty jdeš do toho šedivýho, takže jdeme ke svým stanovišti. Jo, já už ty už máš jméno? Nemám jméno právě. To je dobře, mě to trvá dlouho, takže nepospíšej. No. Dobře, dobře. Já jsem se 50, to není tak špatný. No, ta cena, protože nemají speciální animaci, no. Ale mají tancování prej, šejkou zadkama. Jo, viděl jsem, no. Shake that ass for me, shake that ass for me, come on girl. Budu dávat asi random. To je dobrý nápad. Fox Racer. Hm? Tak to je spíš nějak jméno pro auto, než pro koně. Sand Snap. To je dobré, ale docela. Bych řekla, že je to holčička. Myslíš, že můj kůň je holčička nebo kluk? Jo, já bych řekl, že holčička spíš. Tak jo, vítej mezi ženami. A jak jsi usmála? No jo. Víš co, já jsem divná, já prostě si řeknu, že je to holka a pak najednou můj mozek prostě začne říkat, ale teď je to najednou jako kluk, spíš je to kluk. A pak no, si řeknu, ale je to kluk a najednou ne, je to holka. WTF bro? To chce dát nějaký neurčitý jméno. Mm-hmm. Já nevím, já jsem vyšla ze cviku a už neumím vybírat jméno. Vždycky nechávám lidi na streamu, aby vybírali jméno. Jako já vůbec nevím taky. Pojďme, když jsme u těch streamů, tak streamuju na Twitchi, kdo chce přijít na nějaký stream, tak Twitch TV, lomeno na Twitch, ráda vás tam uvidím. Ještě reklamka. Přesně tak. Mě ten kůň prostě připomíná sýr. Co?
What do you mean? Nějakej já nevím. Sýr, ty vole, z pravěku, ne? Skamenělej. Já nevím, mě to prostě připomíná sýr, nevím z jakého důvodu, jo, to se mě neptej, prostě, ale... Okej, okay. Společka ze mě kvete. Teda, když nešňupeme sůl. Okej. Okay. Já stavím se, staríčko. Neviděl ty šmejde. Spolužák tam vyšňupal sůl, potom se zvednul a že ježiš mami, a otočil se na spolužáka a jebnul mu po hlavě. A ten druhý spolužák potom po něm vyběhnul a schodilo na lavici, co tam prali. Ach jo, už prostě jsme potřebovali ty prázdniny, no. Mm-hmm. Ještě bylo dobrý, že my jsme fakt jako tak ten celý týden jsme nedělali nic, že jsme měli všechno suplovaný. No a pčelka tam přišla po 20 minutách a že hej kluci, nepotřebujete dozor, že ne? Oni že ne, tak odešla, no za 5 minut tam šňupali cukr, lítala tam všude kola po zdech, špinavý fleky, viň, zapalovali umyvadlo. Což, jako prostě, my tý třídě skláně říkáme palírna, protože tam vždycky palíme papíry v umyvadlu. A... To neděláte na průmyslovce? Ne. Já jsem myslela, že to je běžný na každý průmyslovce. Nebo bylo dobrý, jak ona řekla, že nepotřebujete dozor. A já, prosím vás, pančelko, myslíte, že bychom tady skákali z okna nebo co? A pak jenom ten flashback, jak mám ty videa, jak kluci skáčou z okna a nejenom jednou. Protože ten kluk vyskočil z okna, spadla mu peněženka, vrátil se do třídy a my, hochu, máš tam peněženku a mám, píždi. A skočil znova z toho okna. Děláme fakt hrozný kraviny v té škole. Siena, to zní pěkně, dobrý. Siena a teď druhý. Já jsem nikdy nepochopila druhý jméno Born prostě. Já nevím, je to přijde strašně divný. To je jako dobrý jméno by bylo, kdyby si měl první baby a druhý Born, chápeš? To chápu, no. To je jako mím, to je vtip, ale jako jinak jsem nikdy nechápala to Born. Ty jsi hrozně ukecanej, viď? Ty tu hubu nezavřeš. Jsem si všimla. No, bohužel. Mm-hmm. Nezavřou. Neměla jsi mě pozývat, já... Já jsem si tě nepozývala, ty jsme se povzali navzájem. No, to je pravda vlastně. No, tak víš. Monster, no. Monster, Sante, Jope. Už je to tady zase prostě. Já nevím, já budu jméno... Nevím. Nevím, ano, no, nevím. Ano, prostě nevím, se bude jmenovat. Siena Tyr, Siena Tail. Budeš ocásek? Siena je barva, víš to? Jo, a jaká? Jo, a jaká? Oranžová nějaká, myslím, jestli se nepletu. Aha. Nebo modrá? Ne, počkej, ježiš, no to je velký rozdíl, jestli modrá, počkej, já to najdu. No by měla být modrá, ne? Jako si, Siena, si. Ne, no, to úplně asi nebude ono. No, dobře. Počkej, to našlo nějaký auto. To je jaká chyba. No, je to taková hnědo-oranžová. Aha. Takový, no někdo to používá na dřevo. Ale celkem to sedí na to její zbarvení, takže jo, to jo. Takže to bude Siena. Siena Tail. Hazel. Hazel. Hazel, jo, to k ní sedí. Siena teda... Jo, ok. Hele, věnuj se svýmu síru. Já jdem asi ten Tail, já nevím, co jí tam mám dát. Jinýho. Jo, to je hezké. Už máš vybráno? Já tady mám Twilight Light. To zní dobře, ale co? No, ale light. No, jako, no, ňam. Takové, co to rýmuje? To je dobrý zrýmovat light s light. No, to se rýmuje. Takže máš vybráno, jo? Ano, ano. Tak jo, kupujeme na tři, jo? Jedna, dva, banán. Tak. Co? No, jedna, ne? No, už jsi to koupil, ne? Jo. No, dobře. Jozisky, ty si na mě zase culíš. A ty. Ježiš, já jdu k Andalovi, what the fuck. Kamo. Počkej, kde je? Ježiš, ona chodí tak strašně šaj způsobem. To je pupík. A ona je spíš jak bílýho, kdyby si koupila. Akorát je obzvláště není prostě trošku tou hnědou, no. Ale zase to vypadá, jak kdyby byl jenom bílej. To
je pěkný. Já upřímně se přiznám, že tohle nebude jediný můj Švéd, protože... Teda Tinker! Protože... Jo, já se to taky pletu, no. Já nevím, proč tak... Protože mě si takhle strašně líbí. Já si myslím, že tohle je po dlouhé době, co se Sesku fakt jako hodně povedlo. Mm. Takže se mi líbí a líbí se mi samozřejmě ta barva, ten plavák, jako je beauty, že jo? To jsem viděla na Instagram, takže možná ten, ale první jsem chtěla, oh, jezus, ono je to strašně pěkný. Já už jedu, No, možná k ní se díví ta modrá. To je hustá ty animace barvy. Oh, on se hrozně předvádí. Ježíš. Akrát nevím, jaký na ní dám set, ale ježíš, ona tu hřívu má strašně pěknou. Mně se hrozně také líbí ty hunětý hřívy. Ježíš, jak se poskakuje. A se jak dlouho budou ty další zbarvení? Za 3 týdny to bývá. Ještě tak, jo. Takže někdy v lednu, asi nevím. Ten cval je takovej divný trošku. A ta postavička hlavně už do toho moc jako nesedí, mi přijde. To tam se jenom tak klinká, no. Jo, tohle už se mi líbí třeba, tady ten krok. Ten jako do toho sedí, jak ona je taková větší. Oh shit! Ují! počkej! Mně se hrozně líbí ty animace, jak si přešlapuje. Ježíš, takhle zezadu je to strašně krásný ten vocásek, ale nehorázně. Oh my god, už tě vidím. Hej! On chvilku drží ve vzduchu, všimnul jsi? Jo. Titri, jezis. Oni jsou strašně fakt roztomilí. Takový strašně fluffy. Mhm. Ta hříva je úplně... Oh my god. A oni mají mít nějak tu bratku, ne? Jo, to bychom se mohli podívat. Tak pojďme se podívat, tak jdem na Stevku. No, tak ses projel, aspoň si zaužil. Jo. Ježíš, oni jsou fakt strašně pěkný, ty kopítka ještě. Je, tak tohle mám radost, fakt jako po dlouhé době. Já doufám, že to video nebude hodinový. No. Budu muset se střídat, ne? Tak to v pohodě, ty stejně většinu času mlčíš. No. No. Jo. O, akorát je škoda, že to teda zruší tu hřívu. Počkej, co zruší tu hřívu? Je takhle, dobrý, v pohodě. Já jsem naklikl na ten poslední a ono jo. To je jako pro všechny hřívy, chápu. Oni to právě zvětšili, aby to tam mohly být jako ty další styly. Upřímně na tomhle koni ty ozvění hřívu je docela hřích. No to je. Ty bobánky ještě jako chápu, přímě, ty jsou taky jako pěkný, ale v ostatní hřívy teda... Mě vždycky štve, že když dáš ty bobánky, že to hrozně zkrátí ten ocásek. Teď oni mají takový strašně hezký ten ocas a pak to je... Jak to divný. Akorát já mám holčičku a mně se ty fousky nelíbí na ní. Já asi taky nebudu dávat. Fousky ní. Ježiš, mě se ta barva strašně líbí. Ne, ale nevím co k tomu, no. Ok, tak já mám radost. Já mám taky radost. Ještě zastavení jsem neviděla. No, jsem taky neviděl. Rozejď se, kamarádko. Oh, ježiš, to vypadá z poníku. Jak z MLP, když zastavuje Applejack. Trošku, že jo? Jo. Ježiš, to je hustý. To fakt vypadá... Počkej, já se sklouznu. Chápeš, z toho kopečku jo. To vypadá, jak když bobuješ. A nebo ve vánoční vesnice na tom ledu. Jo! Pojďme. Tak jo, počkej, jdeme tam. Ještě to vypadá hrozně pěkně. Ach jo. Mně se tohle strašně líbí, to hraví. Já upřímně na Sesku nemusím moc to, když ten kuň vypadá až moc reálně, víš? Mně se líbí to, když je to malovaný a je to takový prostě hravý. Přesně tady to klouzání, to je strašně pěkný. Ježiši! To je taková blbost. Jo, ale je to hrozně pěkný. A tady má někdo úplně stejnýho. Ahoj. Když máš všechny a byly by prostě bez jezdce, tak by to bylo strašně pěkný. Byl by to taky kouzelný. Zkusíme ten taneček. Jo. Ani, fakt se pytá. Pojďte s náma šlapat zelí.
Víš, do čeho by to sedělo, ten taneček? Do čeho? Do Bad Guy. Ježiš, to je strašně super, počkej, jak daleko od toho můžu jít. Daleko, počkej, tak já se budu klipat jeho zadek. On fakt kroutí, letím zadkem, poježi, ty. Ježiš, to je strašně super, taková blbost, ježiš, to je úžasný. Ach jo, to je hustý, jak se poklipával tou nožku ještě, že ty. Jo, no. Hop, hop, shake that ass for me. Shake that ass for me, come on, go. A myslíš, že to mají jenom ty tinkery? Mají. Jo. To by měla být jejich jakoby speciální animace, no. A to je úplně cute. To je hrůstý. Ach jo, akorát je škoda, že to nevidím jako u ostatních, víš? Že třeba to u tebe nevidím, což je škoda. Taky no. No, já si myslím, že bychom to mohli ukončit. Ok. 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 Okay. Taky lidi, já doufám, že se vám videjko líbilo. A bylo to takový... Ano, no. Takový prostě... No, Rogis to vysvětlil. Takže já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Doufám, že se vám líbí tinkeři, mě se mega líbí. Když tak do komentářů můžete napsat, co si o těch koníčkách myslíte vy, ale mně se strašně líbí teda. A já děkuju, že jsme to teda společně natočili taky s Rogisem, nějaký video už. Já taky děkuju. By the way, my jsme to plánovali x měsíců, že spolu něco natočíme a nebyli jsme schopni se k tomu dostat. Takže teď to přišlo a je to tady. Tak a je to úplně úžasné, jo. Chápete to? Prostě ty jsi tak strašně ironicky, že to není možný. Já nevím, jestli to děláš na schvál, nebo to seš to prostě ty. Ne, já se omlouvám strašně. Dobře, omluvuješ se, chápeš. Tak jo, takže já děkuji, že jste se dívali na tohle video a zase někdy příště, třeba i s Rogisem, a zatím čus. Ahoj. Ahoj. Don't ever forget your golden. I will find a light in your soul.